Takže zdarec pařeně a pařeňky, mé jméno je Buka a vás tam u dalšího pokračování u hry Guild Wars 2, kterou podporuje internetový e-shop hry.tepora.cz. Tak a v dnešním díle se trošku porozhlédneme tadyhle po v tom Garadan Fields, nebo jak se to čte, a koukneme, co tady vůbec je. Teď jsem tady v buildu nějaký bažiny, je to hnedka tady u začátku, tak asi se trošku zkusíme proběhnout dál, tadyhle něco kouknout. A bylo by dobrý, kdyby jsme udělali něco, že to je Iron, Rich Silver. To můžu vykopat, nebo je tady někde poblíž? Jo, je tady. A Steel? Jo, dobrý. Tak to vykopeme, aspoň doufám. A pohodička. Se Steelem to jde jak nic. Aspoň máme mi hodně Silveru. Sice bych potřeboval teda spíše Iron, ale to je jedno. Jinak v... Nevím, jestli jsem ukazoval v minulém díle, ale v offu jsem si vycraftil 10 zlotý baťušky, pěkný, protože můžu kopat, to je nějaký návštěvník, a 10 zlotý baťušek můžu, tada, ale už to mám vykopaný, tak tam on tam čutá taky, tak ho to necháme, si čutá, co to je, nějaký skamenělý strom, nebo what the fuck, takový šutr velký. Dobře, tak tady iron, ten jsme potřebovali. Necháme to být, no. Možná nějaký úkol nebo eventu, úkolí co. Tady máme nějakýho přerostlýho nemrtvýho. Tak se mu podíváme na zoubek, nebo spíš na nohu, protože je docela vysoký. Trošku vydrží, ale já si myslím, že nic proti nám. Chudák. Nás ani nenahitoval. No tak my se vykopeme jako za hodinu. Tady iron. Ale já bych nechtěl zkresnout dneska jenom v bažině. Já bych to trošku udělal nějaký ten task. Půjdem trošku dál tamhle. A hlavně chtěl bych ještě trochu zavítat na tu příběhovku. Protože fakt tam máme něco zpoždění, 24. level. I když teď byly asi dva díly, mám tušení takový. Že byla příběhovka, takže zase to nesmíme přehánět, musíme taky trošku dát voraz od toho a dát si takový ten exploring světa, což právě teď děláme. A počkej, tamhle je skill, tak se právě skočíme. To jsou obyčejný stromy tohle, to nic novýho pod sluncem, to všechno už známe. Bude celý waypoint. To už jsem myslel, že mám špatnou sekeru, protože jak jsem těch nízkých lokací, tak se to přehazuju. A, cibule, ta se to nahodí. Tak se aktivujeme waypoint, 1000 XP, tak proč ne? Hop. Tak kde je ta cibule? Dáme si ji do polívky. Teď mám nějaký štěky. Jo, tamhle je ten skill point. To už máme hotový gather. No já si myslím, že vlastně kupuje ten. Ten rich. Tak tady mám vlastně daily rozkliknutou, tak ji zahužu. A máme tady takový globální event, dalo by se říct, jo, že asi mají zabraní dvě nějaký důležité věci, jo, silný pozice, blablabla. No tak tady máme něco, nějakou kitku, investigate, jo, jsem připraven pro challenge. No, jo, nějaký stromečkové, stromečci. Ono chybí, jo, veterán, No, tak nevadí. Ještě tady, tak pojďte nějak blíž, ať vás můžu sundat jedním plošňákem, au. A tak jsem to nemyslel. Já, že vás sundám jedním plošňákem, au. Ale jako, už klidníme, jo, už to docela bolí. To jsou parchanti. Když jsou dva, tak to je docela zlý. Já potřebuju, no, dobrý, tak to jenom mám zabitýho. Au. A teď už se mu snad vyhnu úplně lehce. Tak ne, pokud nedá také plošák i pod sebe. Tomu bych se mohl vyhnout. Jo, tomu jsem se vyhnul. To půjde, tady máš ohýnek. Ne, sem pojď ty blbče, sem, do ohně. To je makor. No to je trošku silnější challenge. Je parchant. Ale já si myslím, že proti nám nemá šanci, jen tak nás nic nezastaví, tada. Event succeeded. Tak to by bylo. Tak co tady máme? Ta průz. A se sbírám tady ty divoký ty různý kitky. Co mi to dá? Bay leaf.
No, bylo by něco lepšího, ale budíš. Tak tady mám nějaký task, tady jsme vlastně objevovali tím scoutem. Předtím. Argon's Event. Někoho chránit. Jo, máme ochranu, aby to nezabrali ty asi. Kentauři. Mám-li takový dojem. Oh. A ti tady docela dost. No. Pěkný, já si myslím, že to asi já nebudeme tady ten event. Je tady dokonce i vysta. Oh. Wow. Ty tady je. Ale má, dává nám to dokonce i do tásku. Tak to dáme do tásku, že jo? Proč ne? Já teď kulhám. Chudák já. Ale co kdybychom tady zvedli stráže? Co vy na to? Bude se nám to líbit. Máme chránit vlastně město před těma kentaurama, jenže je tady trošku těch kentaurů přemnoženo, jak můžete vidět. Trošičku víc. Dokonce ještě nějaký čokly mají. No, přiběhni si. Oh, ale ne s kamarádama. Tak, ty vás strhnu na zem, to je dobrý skill. Tam už běží další. No, tak tohle bude jen tak tak. A první vlna teprve, ježiš, já mám plný inventář. Tak, uklidíme. Počkej, já si nejdřív aktivuju ten waypoint, kdybych náhodou umřel, což se teda nemůže stát. Hlavně mě ne. Chtěl bych to pozvat ty stráže. Protože by nám mohli pomoct, ale tady už nám běží nějaká jiná stráž nám pomoct. Jo, pomoz. Nebo čumu a pomáhej zvedat. Protože takhle to bych to chtěl odrazit ten útok a tam ještě tu vistu. Která je nahoře, jak jinak, že? Tak tam vylezeme. To by nemusel být problém. Pro nás. My takový zdatný parkouristi. Teď skáčeme po střechách jak asasíni. Dobrý, tak máme tady pěkný výhled na město, který se snaží zabrat kentauři. Proč ne? Všichni tam zdrhají, utíkají. Čudí se baráč, už tam asi topí pod kotlem. Taky nějaká dlouhá vista. No ale pěkná vesnička, taková pár domečků. Proč ne, tak máme. Jo, to je problém. A taky první vistu z té oblasti. Ale už se na mě valej, parchanti. Máme poražený dvě vlny. Z 8. Nemilé. Ne, nezvedej ho. Ježíšme, já tady umírám. On si tady zvedá strášno. To je podíl tohleto. Tady jinak dnešní daily na. Ještě jsem ji neudělal, jak jste mohli vidět. A je taky docela horší na udělání. Přemýšlím, jestli vůbec ji budu dělat, jestli bude chtít. Nebude asi. Protože level mám vysoký až. A tím by mi to akorát trošku víc naskočilo. A karmy, no slušný, ale jenko, jestliže jsem, že za karmu se kupuju nějaký sety a potom lepší vybavení na 80. Ale si myslím, že prozatím takový karmy, co mám, mi bude bohatě stačit. Moment, tadyhle vám udělám trošku pořádek. Asi si nemůžete rozhodnout. Bo mi pomohlo to i task, jako nevím, k jakému tasku se to vztahuje zrovna. Asi tomuhle, jo. Takže nemusím nikam jinam chodit. Takovýhle eventy jsou docela dobrý. Když vám vlastně připočítává i do tasku, který je někde blízko. I když tady nám to píše, že máme spíš zachraňovat jakoby zraněný vojáky. No, a schánit medikity nějaký. Takže já si myslím, že to je takový vedlejšák za Bikentaury. Už tam tady valej. Docela ve velkým. A počkej, já tady hodím takhle plošňák. I když teď ten zrovna ten největší plošňák jsem vypotřeboval. Ale mám hotovo, bomba. To mě těší. A chybí ještě dvě vlny. Mám já se tím tady take all. Zčeřím všechno. Tak tady ještě jedna vlna. Tak to je přiskočíme, oni tady jsou dva, aha. A to pak jo. A takže je tady pobijeme a vydáme se ještě kousíček dál, aby jsme to proskoumali, tu oblast tady. Ale já bych to rád udělal ten event. No, zapte ho. Dobrý. Takže už jen jedna vlna, poslední. To už vydržíme. Tím se rozplánujeme, kam půjdeme dál.
Teoreticky bychom mohli tímhle směrem, anebo tímhle směrem. Tady je nějaký task, super truk, ne. Tam je nějaké město vlastně, to nám mi ukazovali. Taký dojem. A tady je dokonce i waypoint. Kusíček. Takže jsme se objevili, daleko, daleko. To takový chodící stromy tamhle vzadu. Tak kde jsou kentauři? Máte nějaké zpoždění? Už, jo, oni jsou tady, aha. Už je druhou stranu, parchanti. Rychle. Jo, ale on tady už někdo je, dobrý. Tak nám pomáhá. Že by nějaký další guardián. Řekl bych, že ano. Umři. Bomba. Event succeed. Dobrý. Takže to bychom měli a my se nepojat. Co to je, to je nějaký rozrytý, vytížený. To se mi nelíbí, jako krajina vytížená. Není to vůbec pěkný. The blood feels. Krvavé pole. Tam je nějaký event na aktivaci. Nebudeme aktivovat. Mrtví vojáci. No jasně, to bude do toho otázku určitě, by vlastně oživovat. To bychom taky měli hned, kdybychom tady všichni oživili. Ale tady nechám pro někoho dalšího. Ať si je můžu pozvedat. Já zatím nemám potřebu, aby to zdržovalo. A spíš koukneme semhle, co je to nějaká velká jeskyně. Guardian's Pass. Waypoint ne. Sem ne. Co je tady? Sabotáž. Takže máme je sabotovat, což je pěkný, jo. Tady máme nějaký divoký kytky zase. Tak co nám to dá tentokrát? Chvíli napětí. Zase nějaká kytka. Uchu jaká. Nechám kytkou. Jinak tadyhle. To je myslím vstup. Jo. Do toho. Tam se mi nechce moc. Už tady máme asi zabít kentaury a osvobozovat lidi podle zadání úkolu, samozřejmě. Takže omlouvám se za střih, ale padl mi net. Chudáčka se vypadl z okna nebo z balkona, asi jsem moc nakláněl, nevím. No a než jsem ho našel, tak vlastně probil update Guild Wars. A jak můžete vidět, tady nám přibyla nová ikonka Flame and Frost. Nějaký event nebo či co. A máme tady i achievement, je to docela hardcore. Ještě mi to přišla nějaká pošta, kterou jsem si nepřečetl. Kterou mi tady ukazujou. A posílám jim si do Blackstarily. No. No, semhle máme jít. Ale tak, tam asi nepůjdeme. My vlastně jsme chtěli pokračovat tady v prozkoumávání. A nebo spíš na tu příběhovku. Jenom takový rozhození menší tady bylo. Odreagování. Tak tady si sebereme ještě cibuli. A skočíme si do hlavního města sakra. Do to jak? Jo, dobrý. Myslím si, že to bude takhle obrovský. Spojíš tady takhle schrnout. Říkaj, co tady. Tam bych taky mohl dojít. Ještě jen tak narychlo. Koukám, že budeme mít taky i level. Což nevím teda, jestli je dobře nebo špatně. Ale no a asi jo, určitě dobře. Takže já tady pomlátím tady ty kentaury, chudáky, připletli se do cesty. Pojďte, hoši. No, ještě mi to blokuje parchant. To hoří, utíká. A bať už je ten, co hodí. A je tady. To sebereme, sbírej. Oregano, tak proč ne? Já se jdu objevit v oblast, ještě trošku. Trošku, co je tady task. Objev se, kde to vůbec jsme? Tady nahoře, aha. Ještě kousek. A dobrý, tak máme Discover. Ale tak já skočím ještě tamhle. Pro waypoint. Teď to vede asi někam do další oblasti, nebo to je pořád to samý? Nevím. Jo, další oblast, tady vidíme portál. Takže já se tady aktivuju a jdeme do hlavního města. Spodívat, dobrý, to by bylo. A my potřebujeme jít přesně semhle. Ano, chci se tam portnout, že to klikám tak ne asi logicky. Že počkáme. Máme pěkně proskoumaný celý Identity Street, takže máme přístupný každý waypoint. Takže nám to nedělá problémy. Tak, do velkých vrat. Zase se to rozkliklo tady, ten Flame and Frost. Začíná mě to trošku štvát. No. Necháme to bejt. Snad to nějak přežijeme. Já se potom asi o tom zjistím víc a uvidím,
co se bude dít. Ale mám v plánu jít ještě dneska Ascalon s kámošem. Takže nejspíš budu natáčet. Takže se můžete těšit na průzkum Ascalonu. Samozřejmě my to budeme mít rozmezí několika hodin, vy to zase budete muset počkat týden. Tak, teď zase se máme potkat, bla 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 bla. Tak s kým máme pokecat? Nebo je poslouchat, co kecaj? S kým může vůbec kecat? S nikým ne. Jo, s ní. Dobře. Advocate, good to see you. How'd your mission go? We didn't find Kellick, but we discovered that he's connected to a pirate named Alastia Crow. I want to talk to her and see what she knows. Talk with her? I'm afraid that's impossible. She's dead. Her pirate ship, the Ravenous, was destroyed by an undead attack 2 days ago. You're sure she's dead? Did any of her crew survive? Even if she's dead, Alastia was a seer. She might have seen this coming, and left something behind that we could use. A few of her crew are still alive, camped near the wreckage of their ship. She might have told them more about what's going on. We need to find out what Kellick wanted from Alastia. Pirates don't tend to be trusting folk. I think a little nautical infiltration and investigation is in order. The Order of Whispers are a disreputable, shady bunch. You and the pirates would get along just fine. I have a better suggestion. Even if Alastia Crow is dead, she can still be helpful. I know an accomplished priestess of Grenth who could summon the pirate spirit. The Durman Priory's better suggestion is to disturb the dead? You scholars really will turn over every rock to get your answers. Even tombstones. Hiroki, any suggestions from the Vigil? None, Advocate. While these two are squirreling for answers, Vigil soldiers will watch for another undead attack. It's your call, Advocate. Infiltrate the pirates, or summon Alastia's spirit. No, takže jsme se dozvěděli, že vlastně jsme nenašli toho Kellacha, ale získali jsme jméno té Alice, nebo tak jak se jmenuje ta pirátka, která by mohla vědět něco víc. Jenže od nich jsme se dozvěděli, že její loď se potopila před 2 dny a přežilo jen pár lidí z její posádky a teď vlastně máme možnost, že buď se infiltrujeme k té její posádce a něco zjistíme, že by něco mohli vědět, anebo vyvoláme ducha té mrtvý. Takže já si budem vyvávat ducha, nějaká srandačka, to říkám si tady ten blbec. Myslím, že tohle to je... Moment. Jo, určitě tohleto. Jo, jdem vyvolat duchy. Thanks. Oh, level up. To už je to, co jí máme. Blbý. Blbý, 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 očkej. Všechno za stejnou cenu. Tak se vem třeba tohleto. No, to je jedno. Oh, 11 000 spíš, jak se hodí, to jo, takový level. Takže tohle můžeme opustit. A budeme vyvolávat duchy. Já si se tohle co těším. To jsem zvědavý, jak to bude probíhat, jestli nás duch atakuje. Nebo jako Void Hell, počkej, co se píšou. Jo, máme ho někde se s ním setkat. Moment, tady? Jo, Speaker of Death. Jo, to ještě jsme se tady objevili, jak je pěkně. Vlastně vydáváme se do toho Granada zase. Což dobře, tam dál potom, až budou ty další úkoly, tak určitě budou další lokací, takže budeme se dál prozkoumávat. Však vidíte, prakticky v offu jsem do žádných jiných lokací nešel. Zůstával jsem jen tady, klasický Queensdale, potom ten u Silvaru. A moment, já jsem si chtěl dát trade. Takže dáme si, ne, to jsem nechtěl, dáme si honor. Tady bych chtěl, počkej, co jsem tady vůbec chtěl. Něco jsem chtěl. Já myslím, že symbols are larger, že vlastně mám větší symboly. A potom vlastně na dalším, tadyhle myslím. Tak tady bylo nějaký něco úplně luxusního, co jsem chtěl. Jo, tady two handy weapon skills recharge 20% faster, co znamená, že budu vlastně o 20% rychleji se dobíjet. Oh, vypadá to brutálně, ten screen se mi hodně líbí.
takový undead. Tamžky, máme se pokud se tady tím týpkem. Tam jsou dva dokonce. Si vzal pomocníka, pomocníčku dokonce. Hello, Josir. This must be Priestess Rai. A pleasure to meet you. Welcome, Advocate. This will be a rare opportunity to peer beyond the shroud of death. I'll be taking notes for my records. Notes? So you don't do this kind of thing often in the Derman Priory? The Priory does a great deal of research on magic from the arcane to the divine. But this is an extremely difficult ritual. I'm tremendously excited to be allowed to participate. My notes may help others in the Priory investigate ancient tombs dedicated to Grenth. I'm looking forward to it. Priestess Rai, are we ready to begin? We are. In a moment, I will pierce the veil between this world and the mists, and call to Elastia Crow's spirit. Be warned, she'll need time to respond. During this time, anything could cross through the portal. We may be faced with something unfriendly. Protect me while I maintain the channel, or the gate will close and all will be lost. Understood. We'll be ready for anything. May the Dark One bless our endeavors. Let it begin. No tak z toho mám teda radost. Vlastně moc si pozvat tady tu ženskou. A ona vlastně teď vyvolá nějaký portál do toho druhého světa. Vlastně přivolá toho ducha, ty pirátky. No a jak jsem předpokládal, vlastně řekla nám, že skrz ten portál můžou projít i nikdo jiný, většinou jsou nepřátelští, jo, ty co projdou. Takže to je jasný, vyvolá se portál a z nich budou vylezat tuny příšer, no, nebo nevím, spíš undeadí nějaký, který se mi samozřejmě pokusej jí i mě zabít a my musíme chránit. No což je logický. To jsem mohl předpokládat, že takhle to skončí, takže ona bude asi vyvolávat někde tady, ne, tady. Proč jsme tady? No, temné věci vlastně, že můžou projít, no. Takže to spíš bude nějaký takový ty z té bažiny. Když tak už nekece je vyvolávej. No já vím, otevřeš bránu do mist, no jasný. Teď přivolává vlastně tu ženskou. Objev se a mluv. Ty, dobře. Pěkný portálek. A další. No, tak to máme co dělat. Tři portály. No, máme si to připravený. No jo, shadeové, tak to se dalo předpokládat, no, že něco takovýho tady asi bude. Ale ty, ty docela nakládaj, vy parchanti. A tak, jo, něco takového jsem nečekal. Že budu zrovna také nadávat, teďka se trošku odzoomuju. Tak nějaký loot. Počkej, teď si potřebuji doplnit HPčka, myslím, že nejdu zničit. Destroyer of Spirits, jasný, nepřátelský asi ty duchy máme zničit. Jakmile jich je víc, tak už by mohl být teoretický problém. To je taky chudák letěl. Ten jsme na letecký škole, kamaráde. A jim pěkně musí tak hodně kopat. Dobrý, takže to by bylo. To jenom stojí. To z toho by mě za chvíli bolela ruka i záda. Nechtěl bych. Tady jdou tři. Ne, zrovna na otočku. Tak hlavně musíme chránit, nesmí jej zabít. Zase, chtěl jsem hodit do otočku. A mě to přerušili. Dobrý, tak teď by to možná šlo. Plesk. Dobrý. A če by něco? O, dokonce i loot nějaký. Tak, přijdu další, no, přijdu další bomba. Já už další nechci. Tak, hodíme takhle. Evade další. Já nechci, aby mě schodili parchanti. Tak. Jo, to bylo hodně účinné, co jsem lootnul.
I'm ready, jasný. Co jsem to nelootoval? Zakryté bordelu. Nějaká axka asi. Nevadí. Pohle jsem se musel dělat pořádek v inventáři. Vedle. Tady máte ten. Tohle je právě ten symbol. Aspoň mám taky tušení. Že by to měl být symbol. Jo, je to symbol. Symbol, dobrá. A ten by měl být větší. Ježiši, něco většího. No, bomba. Something powerful. Něco mocného. Přichází. Laser bladed. Atkse, tyjo. To jsou ty jména. Ale tak ten zase tolik nenakládá. Oproti tam těm, no, když mlčím už. Nebo mě ještě zabije. Pěkný díl. Já mám i vlastně větší healing díky tomu Honor Traitům. Takhle dal jsem ti hodně symbol, jeden. Doufám, že jich nebude víc. Ty kokos, dobře jsme ji fakt vyvolali. A padla nám další čestka, Lion. Ale klíček ne. Klíčky prostě nepadej. Tak s ním pokecáme. Speak, spirit of Elastia Crow. Grenth, god of death, compels you. Tell me of Kellak, the Seraph. Why did he come to you? Did he kill you? He cheated me. Revenge. I wanted revenge. He sought power to protect his queen. So I made that his undoing. Our crew plundered an Ordin ship. One of the treasures we found aboard was cursed. Orion artifacts. Incredibly dangerous. The Priory. Yes, I'm sorry, Priestess Rye. Of course, later. Speak on, spirit. How did you seek revenge? Kellak took the items. He wanted to find a way to protect Kryta from Zaitan. I knew he would only become corrupted. I thought that would be the end of it. But Kellak tracked me down aboard my ship. He demanded that I remove the curse. I could not. He was slaughtering my crew. I had to stop him. So I lied. With my dying breath, I told him that the only way to remove the corruption is to bathe in royal blood. By Cormyr's hand, how could you do that? He'll go after Queen Jenna. What do I care? The Queen did nothing to help my starving crew or save us when risen ships attacked us on the high sea. My vengeance will be complete when Kellak destroys that which he was once sworn to defend. Be gone, foul, vicious spirit. Elastia Crow, I release you into the arms of Grenth. Go and beg mercy from the Prince of Frost and Ice. Thank you, Priestess. Come on, Josir. We have to alert Captain Thackeray right away. No, takže to bychom měli, vlastně. Odejdeme takhle. Vlastně jsme se dozvěděli, že našel nějaký poklad a on si ho vzal od nich nebo co. A byl otrávený, nebo rozšířila se díky tomu nějaká ta nákaza. A ona mu namluvila, že vlastně jediný lék je ta královna krev. Jo, takže proto na ní útočil a teď nejspíše znova v nebezpečí, takže to musíme oznámit jim zase, takže zase se tam musíme vrátit a zase nějak pokecat, ale to asi až někdy jindy, protože jak jsem říkal, v příštím díle nic víš, bude asi ten Ascalon. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo a nespomeňte dnešní webové stránky Facebook na Twitter a vůbec se u dalšího videa. Takže zatím, zdar.